Dobrý den, řidičský a technický průkaz, prosím. A čo, stalo se něco? Nic, rutinní kontrola. Aha. Děkuji. Prosím. Ale to máte prošlý. Čo jako? No ten řidičák už půl roku neplatí. No, tak moment. Prosím tě, vysvětlíš mi, jak můžeš jazdit s neplatným vodičákom? Já jsem si to nevšiml. Lebo to si musíš kontrolovat. Ten řidičák bych ještě přešel, jo, mohli byste si přesednout, ale vy už přes rok nemáte technickou kontrolu. Kdo je vůbec majitel vozidla? Já. Aha, to si musíte hlídat, pane. Já se moc omlouvám. Tak moment, jo. Já vím, vím. Tak máte šťastný den, na kameře vás nemáme. Yeah. Ale až se vrátíte na Slovensko, tak si to pohlídejte, jo? No, určitě. Tak jeďte. To darmo, to... Víš, tyto Češi, to jsou braťa. To děka nám, Slovenkám. Pustil nás, lebo sa mu páčime. Jinak můj strýko mal v 90. rokoch presne takýto účes. Vpredu biznis, vzadu party. Nerozumím. Jakože na Jágra. Je to asi tradícia. Našťastie je dobrosrdečnosť. Jeď, Máňo!